Uh, roboty a i umělou inteligenci obecně vyrábíme za vidinou uh, ulehčení práce, ideálně úplného převzetí všech pracovních povinností. A na některých pracovních pozicích je vidět, že se toto převzetí stává realitou. Jak potom máme, jakožto společnost, reagovat, uh, až polovina populace nebude mít práci, ale půlka stále ano, protože jejich práci zatím nepůjde nahradit. Děkuji za tuhle otázku. Nahrazování práce to je hrozně velké téma a jsem ráda, že o tom můžeme otevřít. A já si tady vezmu na pomoc tady uh, pana Kajfulího. Je to uh, americko-čínský uh, businessman, uh, vedl Google China, dokud uh, Google byl v Číně. A potom se přesunul především do Ameriky, nicméně vyučoval i na nějakých čínských univerzitách. Uh, a je to vlastně velký genius, podle mě, osobního názoru z hlediska umělé inteligence. A napsal tady tu knihu, moc ji doporučuji. Uh, hned vám za chvíli řeknu, co je jim obsahem na této téma. Každopádně ještě promo. Jmenuje se, ano, kočičko, jmenuje se AI Superpowers. China, Silicon valley and, uh, valley and the New World Order. Takže uh, super, super síly. Čína, Silicon Valley a nový světový pořádek. Tak já si tady zase dám za sebe. Ne? Jste ji viděli? Ne? No dobře, tak. Kočička, pozdrav. Ano, hned dostala srdíčka, vidím, děkuju. Děkujeme za srdíčka pro kočičku. A teď k tomu, co říká Kajfulí na to téma nahrazování práce. A taky, co na to říkají jiní odborníci. Kočičko, to zbyla ty, nebo jsem to tam dala tak blbě? By Vydržte. Tak. tak, teď by to snad mělo vydržet. Um, takže Kajfulí, kromě jiného, on se tam hlavně baví o tom, kdo v tom, řekněme, zbrojení umělé inteligence vyhrává. Hint, Evropská unie to není. Jo, je to buď Čína nebo USA. Momentálně trochu víc USA, ale on předvídá, že se to brzy změní a cirka do pěti let to bude pravděpodobně Čína. Tak to je jenom ve stručnosti to, co píše na začátku. A on potom právě na konci trošinku přechází k těm tezím o tom, tak co s tím, jakože bude práce, nebude práce a tak. A jedna z jeho myšlenek je, že by se měly pravděpodobně, pokud to máme nějak ustat, začít vytvářet nové druhy prací. Samozřejmě některé, které přímo souvisí s tím, s obsluhou těch strojů a té umělé inteligence, tedy lidé, kteří stále to budou schopni nějak programovat nebo kontrolovat nebo dávat třeba i zadání nebo nějaké inputy, prompty, tak ti budou stále velice zaměstnatelní a to jsou ti lidé, kteří se můžou přiorientovat. Zároveň si ale možná říkáte, no dobře, ale na tohle nemá úplně skill set Třeba i kognitivní schopnosti a podobně, každý. A on právě zmiňuje, že pro spoustu lidí je možné, aby vznikly vlastně pracovní pozice, které nějakým způsobem budou empatizované a týkající se sociálního cítění. cítění. Tedy něčeho, co vlastně roboti, mašiny, umělá inteligence nemá a z hlediska toho kajfulího mít ani nemůže. V podstatě. Uh, v podstatě by se mělo jednat třeba o pečovatele a pečovatelky uh, v domovech důchodců, nebo by se mělo jednat o obecně jiné pečující osoby, nebo by se mělo jednat o lidi, kteří budou nějakým způsobem, uh, uh, řekněme, Třeba trénovat někoho jo, třeba sportovně nebo vyučovat nějaké soft skills. Prostě všechny tady ty věci, které já zatím prostě nedokáže, protože jako je potřeba v nich mít třeba sociální cítění nebo empatii, tak nějakým způsobem pro ně vytvořit nové pracovní pozice, případně samozřejmě rozšířit tu. Aktuální dimenzi pracovních pozic. Tady ten jeho názor, Kajfulího, výrazně vychází právě z toho, že je z Číny a že to tam hodně viděl. Čína totiž dříve měla velkou. Uh, takovou tu mezigenerační péči. Tedy, že jste typicky žili v domě se svou prababičkou, babičkou a rodičema a svými dětmi, nebo jako něco podobného. A otočí na poslední uh, roky a generace začala přicházet. Uh, je tam strašně moc singles, lidi začínají žít sami, uh, důchodci, no respektive seniorky a seniori právě nemají nikoho, kdo by o ně pečoval, jsou sami, cítí se smutní často. A uh, celkově ta společnost se v tomhle rozpadá. A z toho vychází i ta kajfulího představa, že to je potřeba nějak napravit, ale že ta společnost ještě víc chladne tou technologizací, tím, že všechno nám už teď zařídí uh, AI. A on vlastně viděl na jednom příkladu, že uh, v nějakém domově důchodců tak zavedli uh, nějaké robotické pejsky, ano, robotické, a že ti seniori a seniorky úplně pookřáli a byli hrozně nadšení z toho, že to tam pobíhá, že na to můžou mluvit a že si s tím můžou hrát, i když to byl robotický pejsek. A i z tady té úvahy Kajfulí pak nějak vychází, že uh, by se mělo zavést víc vlastně pečujících rolí. Mimo ty role, co už jsem popsala na tu zprávu, vlastně té umělé inteligence a těch strojů. Tedy to je jedna odpověď na tu otázku: Budeme mít práci a jaká ta práce bude. To je jenom jeden nápad Kajfulího. Já si myslím, že to je docela zajímavý směr uvažování. Každopádně myslím si, že nové práce se můžou jako vytvářet. Zároveň je taky pravda, že pokud určitou nadhodnotu budou vytvářet stroje, tak nebude potřeba tolik pracovat. Zároveň z té nadhodnoty bude člověk moc být živ. Tedy nebude potřeba, aby někde byli 8 hodin denně 5 dní v týdnu, což je už teď jako podle mě naprosto ridiculous, jako neuvěřitelné. Podle mě už teď dávno všude měla být minimálně 4 denní, jenom maximálně 4 denní pracovní doba. Ale to je to je jiná věc, to je zase otázka celého toho hastlu, kterým se v kapitalismu lidi podporují, že by měli produkovat víc a víc a víc nadhodnoty která se vlastně ani často nespotřebuje, často se jenom vyplýtvá. Ale hlavně, že jsme v té práci 24 sedm, uh, ne, ne, nesouhlasím s tím. A každopádně, pardona, se napiju rychle. A mám uh, druhou poznámku, které té budeme mít práci nebo nebudeme. A uh, ta se samozřejmě týká toho, co jste možná někteří očekávali od chvíle, kdy padla ta otázka, uh, co s lidmi, kteří přijdou o práci. A to je uh, základní příjem. Někdo to nazývá nepodmíněný základní příjem. Uh, každopádně uh, poenta je, v nějakých městech i zemích se to různě ve světě v posledních dekádách testovalo, že uh, lidé dostanou právě z té nadhodnoty, typicky generované těmi stroji, nebo tím, že máme obecně velice efektivní výrobu, tak díky tomu, že budou lidé dostávat nějakou sumu peněz, která bude, řekněme, dostačující na úplně základní přežití, na nějaké prostě střechu nad hlavou a jídlo alespoň dvakrát denně a vodu. A následně na tomto základním příjmu, tak pak budou moc pracovat, ale třeba méně, a nebo samozřejmě nadále budou moc pracovat 24-7, pokud jako opravdu chtějí a budou si samozřejmě pravděpodobně i vydělávat ještě víc, ale nebude nic, jako že by ti lidé, kteří jsou zcela bez práce, tak budou prostě na ulici nebo budou umírat hlady a podobně. Možná Máte pocit, že to se neděje ani teď. Nicméně za prvé Uh, něco jako základní příjem uh, máme pro lidi, akorát uh, se to třeba jmenuje sociální dávky a není to pro všechny, ale je to jenom pro ty, kteří právě na to dno nějakým způsobem spadnou. Uh, tudíž většinu lidí nenecháváme jako společnost, minimálně demokratická západní společnost, umírat hlady a podobně. Uh, nicméně zároveň uh, různí sociální pracovníci a samozřejmě i data a statistiky upozorňují na to, že, to, že ten problém není nějaký jako prevalentní a Nevidíme na ulicích dětské bezdomovce, aspoň ne v Česku, v Belgii mimochodem jsou, tak to neznamená, že tady ten jako sociální problém nemáme a že se na to nemusíme nějak zaměřovat. Já na toto nejsem expertka, já vám tady jenom říkám nějaký úplný základ. Já se chci věnovat primárně té umělé inteligenci, ale je nutné zmínit, že nepodmíněný základní příjem, nějaká forma, tak že varianty na to už vlastně ve společnosti existují a nějací lidé to pobírají a nějakým způsobem to funguje. Tedy tady jde jenom o to, že by se ty dávky rozšířily plošně na celou společnost a od toho by se pak odvíjelo to, kdo a jak bude co dělat, pracovat a podobně. Tak, jo, vlastně byste možná na to chtěli můj názor, to nevím, ale <laughs> myslím si, že by bylo fér ho teda nějakým způsobem zmínit. Podle mě je to zajímavá myšlenka, je určitě hodná pro zkoumání, protože na to máme ještě hrozně málo dat. Někde to fungovalo výborně, někde to nefungovalo vůbec, ale nemáme moc komparativní data, která by říkala, proč to někde nefungovalo vůbec, proč to někde fungovalo výborně. Zároveň si myslím, že jako úplně do jakékoliv jiné myšlenky musí společnost dospět. Ahoj, zdravím všechny. Uh, musí společnost dospět, což znamená, že uh, pokud teď je to pro někoho nepředstavitelné, někdo si říká, ale kdyby každý měl 10 000 korun měsíčně, tak se na to všichni vykašlou a nikdo nebude pracovat a podobně. Um, někdo ale na to vám odvětí, to je nesmysl. Uh, statistiky a data ukazují, že lidé nedokáží být nečinní, že většina lidí chce něco dělat a chce nějak pracovat, rozvíjet se a pracovat. Uh, a naopak to, že teď musí často pokrýt jenom základní životní potřeby, aby nechcí hlady, tak to znamená, že se nemůžou sebe rozvíjet a jako civilizace se ochuzujeme o potenciál tady těch lidí. Uh, protože uh, v tady tom narrativu, řekněme, že čím víc potenciálu máme, tím víc je to prospěšné pro celou společnost. Jo, není to tak, že uh, chceme, aby excelovali jenom ti nejtalentovanější a nejinteligentnější. Jo. Prostě pokud uh, dáte příležitost excelovat všem, tak i těm, kteří třeba ne nemají tak obří přínos, tak v té kvantitě jejich přínos bude obří, jo, protože to bude prostě velké množství lidí. Uh, tak tady ty argumenty jsou podle mě zajímavé a kvůli tomu by se to potom mělo víc proskoumat, uh, testovat a případně nasadit. Jakože co tak strašného můžeme ztratit? Ale tak je to důležitá myšlenka.